Servus lidi, mé jméno Destro a vítám vás u 22. dílu ze hry Factorio. Minulý díl jsme se dali na naplnění barelu ropou, teď se podíváme naopak. Takže nasedneme do vláčku a jo, takhle, tak na manuál. Dobrý, a jdeme, jú. Tak a uděláme si vykládku ropy. Jo, na rafinérii a naplnění. Sakra. Naplnění ropy. Teda naplnění. Vyprázdnění barelů a naplnění toho. Sakra, jak se mu říká. Rafinérii ropou. Jo. Zabrzdíme. Tak. No a teď tady asi trochu zablokujeme kruh. Asi určitě. Jo, asi určitě tady. No se to chvilku nezblázní. Jo. Někdo je v tom, že já jsem plnej, koukám. Ale hodně jako plnej. No to je jedno. Dobrý. Teď jsem u koleje. Teď je opičácí. No dělejte tak. Tady. Tady. A už přijel první vlak. To je jedno. To nebude vadit vůbec. Ničemu. Tak. Protáhneme a musíme tady nahoru. Takže tady takhle zatočíme. Tak. Tady. A tady. Jo. Jeden, dva. Jo. Takže. Usuneme. Takhle. No, ono to je tak nějak jedno. Doplníme. Vyrobíme. Jo, nevyrobíme. Máme. Nájezd, výjezd, to je tady, a už tu stojí další. Dobrý, nasedáme do vláčku. Dáme ho tady za světelné označení. A je to, jo? Dobrý, to by bylo, takže teď jsme teda zase zpřístupnili vlaky, koukám trochu jsme tady zasekali. Ale to nebude vůbec vadit. Tak a jo, efektivita laboratoří. Vědecký balíček. Jsme dali doprovodní roboty. Nebo tady brokovnici. A dáme sílu útočnou. Tak a teď musíme se dostat takhle tady. Takhle tady. Jo. Zatáčka bude tady. Já tak, jak na to koukám, tak tady by mě teoreticky měli vyložit. Co? Jo, už letí. Aspoň trochu. Já na dlouho koukám, kluci z toho nejsou. Kdo pak mám robotů vůbec? Vlastně hodně, co? 500, jo. To je hezky. A nemám žádný ty. Žádný dostupný roboty. Chudácí. pak mě napadlo, že bych mohl teda pozapojit zpátky ty naleziště. No, už mi nesou matraš. Jo. Aby se mi to vrátilo. Jo, abych jakoby měl zpátky sice teda jenom 1%, jo, co je vytěžený už tady. Ale nebo 0,1, no ale ono v tom počtu to pak dá hodně, že jo. Tak a něco nám asi stojí. Proč nám to stojí? Jasně. Těžký olej. Jo. Dobrý. Jdeme na klidný nádrž teda. Naspeedovaný, to je strašný. Jo, doplnil jsem si. Nevím, jestli jsem ukazoval, ale tady máte můj pancíř, to ještě může být, jo. Asi doplním štíty.
A baterky ještě, uvidím. Teda doplním jaké ropu. Tak. A začnu trochu kupálit. Dobrý. Tak abychom se ponuli z místa. Takhle teda ne, ale. Tuturuturu. No, ještě že ty roboty mám. Ráda. Tak. Takhle. A teoreticky by se to mělo sem vejít. Tak. A vlastně vlak bude přijíždět tady zleva, že jo. Když to jdu takhle. A jo, bude no. Tak. Je to teda takhle zlomím tady. Jo, super. Zavykácím sám. Tak. A... takhle. Super, to by bylo. No a teď se dostat tady. Tudy. Se. Nezajímá mě to, koukejte makat. Jo, takže taky ne. Takže takhle. Super. Jo, dobrý. Super. A teď teda nahoru? Asi jo. Pojďte vy opičácí. Tak. Mám nějak málo těch robotů. A já mám dvě tady. Tak, teď se jí dáme. Koleje. Dotáhneme tu teda dolů. Dáme výhybku. A dáme ji až... nakonec. A však to budeme dávat tady, že jo, to je pravda. A teď si nejsem jistý, aby nám to stačilo. Já sem vlastně nenajdu. A předělávat se mi taky nechce. Takže budeme realistí. A radši to natáhneme dál. Proč to dávám takhle dál? Kdyby náhodou jsem pak potřeboval, aby se jezdili dva vagóny. Jo, což se teda nestane, ale... nikdy nevíte. Tak. Teď to teda vysekám znova. Že se toho zblázní. Kucí moji. Tak. A já jdu stavět. Tady. A tady. Propojíme. Super. To by bylo. Dáme si nějakou tu signalizaci. Dáme tady. Udělal si kamaráde mocného nepřítele. Tak, dolů. Dáme tady ještě dvě. Jo, vy ty mohli. No. A tady ani nepotřebuju. A dám to sem, dám to tady. Tak. Síla brokovnice. Co si vyzkoumáme? Rychlost. Tak, to zničíme. To je plný, plný. Tady. Tady. Super. Co pak nám nesete? Jo, berete si dříví. No, mám mu trochu víc. A já už to nechci dělat bordel. Tak. Začíná tma. Jako vždycky, že jo? Kdyby bylo destru měl někdy začít taky ve dne. Sloup sem a rozvodnu dáme i z druhé strany. Tady. Tady. Tady a tady. Tak. Světla nějaký? Ne. Tak. Tady. Super. Já jdu teda pro vláček, jak se jmenuje. Předěláme to. To bude vykládka ropy.
Co jsi napsal, ty jo? Nech to, ne. Já neumím psát normálně, to je strašný. A jak to je napsáno? Nakládka. Ropa. Vykládka. Ropy. A tam takhle velký má, aby to bylo vidět. Tak. To máme. Zavineme sem. Tak. A dáme si vykládka ropy. Přidáme. Plásem to tam. A jdem. Mám 116 barelů. Je, špatně. Zastavujeme. A jdeme znova. Taký blbej pod... Jo, jedeme až nahoru. Tak to jsem nechtěl. No to je jedno. Já to je vlastně dlouhý, co? Tady jsme se měli otočit. Tak. A vracíme se zpátky. Důvod? Špatně jsem to nastavil. Jo. Tak, blížka. No, tady ty mědi je opravdu málo. Můžete mi to tady vyrábíte. Tak to je všude to, ne? Už se tam blížíme, už se tam blížíme. Tak, zastávka. Chcípneme to. Tak, a jo, těch nádrží tady máme. No, možná budu na škodu se pár nádrží zbavit. Když nám to tak přijde. Jo, a potřebuju si vyrobit malou pumpu. Kontrolní otázka. Máme vůbec nějaký motory v truhle? Nějaká ta truhla? Vkladací. Jo, tady dole. Motor, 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 motor. Nemáme motory. Je špatný. Máme, ale obyčejný. Tak já se musím skočit pro ně. No, skočíme pro ně. Pro motůrky. Důvod jednoduchý. Vyrobím si pumpy. Důvod? No musí to čerpat tam odtuď. Jsou takhle tady balík. Tak. Balík jeden jsem si vzal samozřejmě. Jo, to je super. To je robotu. Tak pojďte kucí. Já vás počkám, abyste neřekli. Nyní jsem nedumil. Tak. Nabereme. Jo, pěkně mi to sem nosí. Super, tak a mám vyloženo. Tam kluci tady plní. No. Těch je. No. Dobrý kluci, na to nemám čas tady, ale. Zbytek doděláme. Tak, teď teda tady dvakrát pumpy. Po pěti. A montovny mám tady. Tak a vykládka. Chytrý překladač. Dělám čtyři radši, kdyby náhodou. Vyráběj, vyráběj. Trubky mám. A dotáhneme trubky. Tady teda je ropa, přívod, tady. Tak. Jo, super. Takhle zatím to necháme. A. Teď teda. Takhle. Pustíme tady jednu tu. A montovny. Aby byla na každém, na každý tý... Tady? Ne. Takže ještě o jednu posunout. Takhle. Jo? Tady a odvod. Odvod. Je prázdný barel. To nechám, jo, to nechám na zadní straně. Takhle. A trubku.
Tady a tady. Super. Ropa sem koukám teče a to já nechci. To je důvod, proč jsem si vyrobil čerpadílka. Nechci, aby se ropa vracela. Jo. Tam ani tam. Chci, aby tekla správným směrem. Takže tady napojíme sloup velký. Sem dáme. Tomu dáme a přidáme sem dvakrát malý sloup. Jo? Tak, tady už se pumpuje. Super. Ještě tak se možná přidám ještě jednu radši. Že to má pumpování rychlost 0,5, jo? Tak až to trochu táhne. No a sem by se mohlo teoreticky dát nádrž. Mohla by se sem dát nádrž. Tak. A dáme nádrž. No, to je prakticky jedno. Ne, dáme sem dvě. Důvod, aspoň tady nebudu muset nic vymýšlet, žádný vohyb, nic. Jo, tak to se vrátím. Robím teda další sadu. Další sadu těch překladačů těch motorů. Tady a tady. Jo, tady se to bude nakládat. To nám ani tak nějak nevadí. Teď se to teda bude vykládat. Tady a tady. Mám nějaký? Mám nějaký? Nemám. Dvakrát a tady to. Tady a tady. Jo. Máme brokovnice, ať se to vyzkoumá. Tak. Vrátíme sem. A tady vrátíme takhle. Super. Tady a tady. A teda. Pěkně nám to jde. Dobrý. Tak teď se teda bude vykládat. Sem já když tak dám dřevěný truhly dvě. Sem dám taky roboty a sem dám ty truhly, které mám tady. Tak, jo. Nemusí tady být žádný velký, že jo, nemá to cenu. Dáme ty, dobrý. Se sem dá, vyprázdní, odtok to má taky. Jeden dáme sem. Tak. No a ostatní narveme obráceně a dáme tady. Tak. Plus teda velký sloup. Druhý. A už se to tak konečně plnit. Dobrý, motorů tady mám teda hodně, čerpadel. Nevím proč, ale budiš. Tady a... Sakra. Trochu vyzkoumáme, ať máme. Tady. Kube plno, jako ku prázdno. Když se to hromadí, důvod, neví co tam dávat. Tak. A kdyby nám náhodou nějaký barel utek, tak aby se nedostal kam nemá. No a to bude všechno. Vykládka ropy hotová. Vykládáme. Teď to samozřejmě nestíhá, že jo. Takže ještě takový malý detail uděláme. Jo. Jo. Tady uděláme tady to. Sem. Sem a sem. Důvod zcela jednoduchý. Protože ta trubka nestíhá odvádět. Jo, je tam to prostě to vyprodukuje víc. Jo, než by to prostě, než to stíhá. Než to stíhá. Bude brát, jo, ta trubka, takže musím napojím to takhle, aby to jelo vlastním proudem. A během chvíle je to plný. Což je dobře. Se nám bude hodit. No a my si tady postavíme. Mám nějakou tu, nějaký tu čerpadlo. Malou pumpu. Nemám. Uděláme ještě jednu. A ještě taky dáme tady. Ať to trochu cucá.
Super. Pustíme vlak. A může jet. Jo, naložené je. Vycraftíme ještě nějaký ty barely. Děláme si tři chemičky. Proč to nejde? Ropa tomu chybí. Jak to? Tady je plno. Aha! Dobrý. Problém jsme řešili. Inženýr. To se pozná. Tady sice je to hezký, ale tady je špatný konec. Jo. Pozbíráme rybičky. Každé máme brambory. Tady to bude rychlý. Tak. A už to tam perou. Vidíte, už se to začíná plnit. Žádná teda sláva. Tady je to teda plný, ale nikde nevidím žádnou změnu. Už začíná. Dobrý. Jo, super. Kam robotí sem letí. Pojďte kucí, pojďte. Tak. Sobečka až mě vyprázdníte. Dobrá. Tak. To by bylo. A vláček se vrátil. Kolik pak má? 42. No jasný, no. To nemůže stěhat. To vlastně bude naloženo, že jo. Tam už budou připravený barely. Jak pak dlouho trvá? Sekundu. Nějaký naklikám. No, to se nám dělá, to taky, a teď poběžíme sem. Sem takhle dáme tři chemičky. Jo. A tady přesně napojíme takový malej odběr. Takhle tady, sem. A budeme krkovat těžkej za lehkej. Jo, po troškách, nemusíme hodně, že jo, stačí jenom fakt takhle tři ty. Protože potřebujeme dostat trošku ubytek, jo, protože vlastně jediné, co spotřebovává těžký olej, tak je mazivo. To si budeme povídat a maziva zase nepotřebujeme obrovskou kvantitu, jo. Takže pohoda. Barely se vyrábějí, koukám, to je super. No a teď to zapojíme. Tady můžu takhle dát sloup a pomalý a sloupy už mám, odčipujeme, tak napojíme trubkou, kde pak nějakou máme, robíme teda hold, spojíme, takhle prodloužíme, to jsem nechtěl, jo, to jsem chtěl vlastně, takhle. Na jaký pocit se to se nepůjde, že jo? Jo. Takže takhle. Super. Máme a už začínají. Už se nám to vyrábí. Dobrý. Takhle to spojíme teda. Tak to moc teda nespojíme. Už se nám to vyrábí. Dobrý. No a spojíme to tady. Super. A možná by nebylo na škodu to tady trochu ubourat. Takhle. Takhle. Chcete ten blok. Tak. Důvod. Zase to nepotřebuji kvantita, že jo. Už ty nádrže plný nejsou. Jo. Takže nevidím důvod, proč bych jich tu měl mít 15, jo. Sice teda jsem přišel o nějaký olej, ale to mi zase nevadí. Se tady odtejká pryč. A vlastně teče sem, že jo. Jo, tady je to vlastně napojený na
přímo jakoby konečnou Evropu. Že když bych sem dal čerpadlo tam, tak vlastně tady nezbyde nic, ale se vlastně plnit jenom tady to. Ale musel bych vlastně napojit. Sem z nádrží, takže to mám špatně, že jo, tady. Tady to teče jakoby do nádrží. Odkuď? Jo, ze zhora a ze spoda se vypouští. Jo, takže vlastně jde to, že jo, jde to vlastně přes nádrž a pryč. No a vlastně lehký olej jde přímo z rafinérie pryč, ale do nádrží se ukládá taky něco, ale málo. Jú, to je robotu. Dobrý, zase tak plný inventář nemám, kucí. Jo, a tady vlastně mám chybu, tady jsem zapomněl dát truhly. Join, tak pro info. Jo, tady. Já to předělám. Takhle. A takhle. Jo, zase problém. Nebyly by. Pak do toho, že jo. Takhle vlastně můžou ukládat. No, roboti to můžou v klidu. Takhle. A dáme. Jo, bo to jde, že jo. Takhle vlastně se musí čekat, než robotí to doloží. Jo, nebo vlastně než to naloží a zbytečně by to tady stálo. Tak, ropa. Jo, ta tu je. Dobrý. Tak, to bychom měli. Dovezli jsme sem ropu. Udělali jsme menší krakování, aby se neřeklo. No a uvidíme se asi u dalšího dílu. Ještě nevím teda, co tam budeme dělat. Ale na to určitě společně přijdeme. Tak jo, tady to taky bych mohl zrušit, no, to je pravda. Ty solární panely, tady to všechno dát pryč. Jo, tam jsem koukal na celkal zničení, jak já tam dojdu, ať to zničí. Tak. Teď to pěkně vykácej. Dobrý. Jo, pojďte ještě k páničkovi. 17.20. Super. No, tak za kamerou se teda asi přesuneme na těžbu mědi. A mohli bychom začít trochu vybetonovat tady území. Chtěl bych dělat cesty s tím, s tou podlahou. Že to zrychluje cestu, tak třeba udělat, jo, prostě nějakou. Třeba tady udělat cestu, jo. Abych mohl běhat, jo, přes tu továrnu, třeba nějakou stranou. Tak jo, dobrý. Já se s váma teda loučím a uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se a ahoj.